Bože. Pomeň. Koukej. Tam, tam. To jedím. Takové jako čumí na mě. To je daleko. Se tě leknul. Já na to přišel. Jo, máš nápad? Máš lepší nápad? Děláš boudu? Jasně. Jo? Super. Sleduj. No, taky. Na kterou půl. Tak nebo dřevo. A jdeme na to. Jdeme na to. Tak pojď. Tak. Mám doženo. Můžeš jít na to. Počkej. Natáhnu to nejde. Čumka. No. To nejde. No, benzín. Tak. Dám dřevo. A budeš natát. Budu řezat. Tak jdi na to. Jdu na to. A sleduj profíka. Co? Počkej, takhle, jo? Ne, ty jo, na ten kruh Nedělej. asi, ty jo. Tak, dobrý. Co? Co ty jsi debil? Jsi řekl? Řezej rovně. Ne, to byl stůl. No, tak nemá být ze dřeva. Ty jsi idiot. Už nechci tě dělat. Co? No tak si uděláš Jdi do- nový. jdi do Uděláš prdele. si nový, no. Ha. Vypadni. Už nechci tě dělat zase. Tak, jdem na tu budku, jo? Jo. Jak máš? Pomalu. Ne, já jsem rychle, ty musíš rychle baulevovat. Tak. A tak. Dobrý, ne? Dobrý. No, prosím. Jsi šikovná. Jo. Já mám pap. Tam je 100 myšky. Kam to tam dáme? Nevím. To je otázka. Stopni ty, já leznu. A daj to bondu. Tak. A to. To vyšlo. Ne! Jo, hajzu. Jo, Koukej na to. Tak. počkej. No. Nemáme No, díru. Seš dobrý. Budeme čekat. Koukej. Vidíš tamhle, pojď. Teď máš dům. Nedělej. Pšš. Jsi idiot. Myslíš, že nás vidí? A nic? Počkej. Já nemáme díru. Do píči. Počkej. No jo. Tam není jak se dostat do domečku. Sakra, pojď se podívat. Koukej, kde je díra. No, No nemáme. tak se to jako má vyklovat jako datel. Tak. Vidíte to. Tak. No, dobře. Ej, to malíšky. No, počkej. Kružítkem si udělám nákraj, se pak to vyřežu. Sleduj, profíka. Tebe. Bože můj. To nemůžeš dělat tak kožíkem. Jsi blbej, ne? Jako si misker. Ten mixer, to je ještě lepší, jo? To bude hajzl, to bude to piče. Tak, máme to, vidíš? Tam je díl boky. Tak, Tak, tohle. A šup. Aha. dobře, Má ten a to je běžník. tam, a já. No, to by šlo. Jo, to je dobrý.
Ty můžeš dostat. Haló? Tam je. Aha. Jo. Okay. Tak mě čekat. Pojď se schovat. Co? Už? Nevím, nevím, co to děje. Fakt nejde to nic, já fakt debil, fakt čumí. Ksicht a radši odlítnul. Tamhle je. To je fakt blbej, to holub. Tak co? Vymyslíme teďka. No, mám to. Já Už máš, to mám. mám. Jak? Ty? Co ty děláš jako? Přemýšlej. Tak, tu mám mlíko, hrníček, rohlíček. Tak, a to by bylo, aby nepřiletělo. Tak, jdem, čekat, pojď. Jo, už je blízko. Jo, pojď se schovat. Tak to. Už? Nejdím. Pojď sem. Ale pořád nic. Je divný. Ten rohlík stojí 3 koruny. To mlíko 20. Já jdeme do prdele. Počkej, něco vymyslíme. Jo, už to mám, pojď se mnou, pojď. Drž. To píčo. Je to velký šišky. Šisulák. A skřínce bude. Skutky, správně. Vidíš, šikovnej, no. Místu, moje žitní. Tak, čepička, dobře, ne, dobře. Kytičky? No, a večeře. Super. Tady dárek. Je tady. A je to. Dobře. Jsme dobrý. Jo, super. No. To je jako Santa. Parádičko. Tak, a jdeme jíst. Dobrou chuť. Jdeme chuť. Jdeme chuť, není žádné pořádný. Aha, tak. Jdeme chuť. Dobrou chuť. To je krása, viď? Jo. A jdeme jíst. No.